Kdo z vás bude mít svatbu jako první? Kdo utrácí víc peněz? Kdo z vás lépe tančí? Kdo z vás je víc zaneprázdněna? Kdo se neustále dostává do nepříjemných situací? Kdo z vás je víc naivní? Kdo z vás se ještě doopravdy nezamiloval? Kdo z vás se rád spí až do oběda? Kdo z vás líp se vyzná v chlapech? Kdo nejvíc panikáří? Kdo neustále má potřebu jíst? Kdo z vás je chytřejší? Kdo z vás častěji pláče?